Toto jsou moje další pokusy se Zero Voltage Switch driverem. A od minule jsem změnil to, že jej napájím 24V. Obě z tohoto transformátoru bohužel má jenom 60V, takže ho docela přetěžuju. Usměrňovač se hodně přehříval, takže jsem spojil dva můstky s největší diodou, co jsem měl, paralelně. Vidíte filtraci ze spousty kondenzátorů. Tady je jeden 820 mikrofaradů na 200V a tam jsou pak 470 mikrofaradů. Tento je pak nějaký malej, ale na 450V. Všechny jsou z počítačových zdrojů. Už zde mám ochranné jiskřiště, protože při tomto napětí už by se mohl trafu prorazit a to já nechci. Zapínám zdroj. A už tady pálím izolaci. Zasínám osvětlení a zapínám zdroj. Viděli jsme, že jiskřiště zapálilo teďka. Teď jsem přiblížil elektrody v hlavním jiskřišti a jdu tahat výboje znova. Zapínám zdroj. A vidíme, že jiskřiště se vždycky zapálí, aby ochránilo trafo. A už tady se pálím izolaci. Vidíme, že obloukový výboj v jiskřišti má tak malý odpor, že se musím drátem skoro dotknout, abych zapálil výboj zde.